obličej, takže 10 na 146, Vašek Suchý, BC Benátky, 146, Smihaček, BC 36, Maribor, wow, takže ten nám tam krásně letěl, já už to viděl skákat předtím, každopádně drží to i dál. Takže na jedničku momentálně on first place, 146, Smihaček, BC 36, Maribor, Vašek Suchý na dvojku, závodník z Benátek, pak tam je Pikros Kružepy, to je 28, to nám je Matyáš Mejstřík, domácí závodník a na místě čtvrtý, tam máme závodníka z Brna a to je ze stovkou Jirka Suchánek, favorit Brno. Takže první tři místa, tam máme celkem solidně rozhozený, pokud nebudeme chybovat, tak takhle jdeme do cíle, ještě možná to čtvrtý, pátý, tam by se něco mohlo dít. So for first place and going to the final, 146, Mihaček, BS36, Maribor, druhý místo, Vašek Suchý Benátky, na třetí 28, Matyáš Mejstřík a k němu